kinetické a potenciální energie a koenergie. My už víme, že v dynamických systémech jsou dva druhy akumulátorů energie. Jsou to prvky typu zobecněná poddajnost, které akumulují energii potenciální, a prvky typu zobecněná setrvačnost, které akumulují energii kinetickou. Pojďme se tedy teď detailněji podívat, jak to s těmi energiemi akumulovanými v obou případech vypadá. Začneme tedy s těmi poddajnostmi. Potenciální energie akumulovaná v té poddajnosti se dá spočítat jako integrál od nějakého počátečního do koncového času z výkonu, z okamžitého výkonu. Předpokládáme tedy ale, že na začátku toho intervalu časového v tom systému nebyla akumulovaná žádná energie. Tak, teď my víme, že výkon můžeme rozepsat jako součin dvou veličin, zobecněné síly či úsilí a zobecněné rychlosti či toku. Tak, abychom se teď s tím integrálem mohli pohnout dál, musíme si připomenout, jak je vlastně definován prvek typu zobecněná poddajnost. Takový prvek svazuje dvě veličiny, a sice zobecněné vychýlení Qčko a zobecněnou sílu Ečko. Obecně taková závislost může být nějaká nelineární, třeba takováto. A to, že jsem jednu z těch dvou veličin umístil na horizontální osu a druhou na vertikální, ani náhodou neznamená, že bych v této chvíli už upřesňoval, co je tou nezávislou proměnou, tím vstupem, a co je tou reakcí, tím výstupem. Jestli chcete, otočte si monitor o 90 stupňů, ta informace bude naprosto stejná. Jediné totiž, co ten graf říká, je, že přípustné jsou pouze takové dvojice E a Q, které odpovídají tady tomu modrému grafu. Matematicky to můžu zapsat tak, že E je funkcí Q, což s drobným zneužitím značení zapíšu takto, nebo že Q je funkcí E, což opět se zneužitím značení zapíšu takto. Tak a teď, kterou z těchto dvou obecně nelineárních rovnic použiju k tomu, abych dál zjednodušil ten integrál? No, odpověď asi bude zřejmá, když si teď všimneme, že my můžeme rozepsat F, můžeme napsat explicitně jako derivaci Q podle T. Nelze si nevšimnout, že se nám tady přímo nabízí, že bychom mohli vlastně vyrušit tu derivaci a integraci podle času, a zůstává nám tady integrace podle Q. Ty meze integrace se tedy změní na Q0, Q1. A dokonce pokud budeme předpokládat, že to zobecněné posunutí na začátku celého toho našeho experimentu bylo 0, můžeme rovnou tu spodní mez upravit na 0, a interpretace takového výsledku v našem vazebním, teda v našem grafu je poměrně zřejmá. Tady je Q1, tady je 0, tedy význam toho integrálu je, že jde o plochu pod tady tím grafem. Tedy tohle je pro nás potenciální energie. Tak, je tedy zřejmé, že ta verze modelu, kterou jsme využili, je tady ta závislost E na Q. V lineárním případě, jak to bude vypadat v lineárním případě? Opět to takhle polopaticky explicitně
Zakreslím. V tom lineárním případě je samozřejmě ta závislost E na Q lineární, a to konkrétně takto. Jo, kde? Vlastně. 1 lomeno C je směrnice grafu. No a my tady můžeme tady tenhle lineární vztah dosadit do toho našeho vztahu pro energii akumulovanou v systému a dostaneme, že V je rovno integrálu od nuly do Q1 z 1 lomeno C krát Q d Q, což lze napsat jako 1 polovina 1 lomeno C Q na druhou. A to můžu napsat takto. 1 polovina 1 lomeno C Q 1 na druhou. Tak. Tak to vypadá potenciální energie akumulovaná v lineární poddajnosti. Tady opět je to samozřejmě plocha tohoto trojúhelníku. Tak. Už v tom nelineárním systému se ale tady nabízí zadefinovat si ještě jednu plochu, a to sice tady takovou. Tato plocha sice nemá nějaký přímý fyzikální význam, nicméně dáme jí přesto nějaké jméno. A to jméno bude znít, že tohle je takzvaná potenciální koenergie. Závisí nikoliv už na Qčku, ale na Ečku. Je možno si ji zapsat jako integrál od nuly do E z Q, co by funkce E, D, D, E. Tyhle Ečka označím nějak jinak. Tak. V tom nelinárním případě je to tedy zjevně úplně nějaká jiný objekt, jiná kvantita, kdežto docela důležité je všimnout si, že v tom lineárním případě jsou hodnoty potenciální energie a koenergie identické. Jestliže tady tohle je potenciální koenergie, tak tu můžu napsat v lineárním případě jako 1 polovina C E1 na druhou. Tak. A to se rovná 1 polovina 1 lomeno C Q1 na druhou, což se rovná potenciální energie. K čemu je nám takováto ekvilibristika užitečná? No, obecně tedy k tomu, že jsme si ujasnili, jak je přesně definována potenciální energie, ale zavedením té potenciální koenergie my se můžeme také dobrat k té
potenciální energii, a to sice takto. Tady, když se teď podíváte i na ten obecný nelineární případ, tak můžeme napsat, já už tedy teď se zbavím toho indexu Q1 E1 a prostě tu energii budu vyčíslovat v Q. Takže obsah toho celého obdélníku je E krát Q. Takže může nastat situace, kdy může být pohodlnější nebo dokonce jedině schůdné vyčíslení potenciální energie tak, že nejdříve si vyčíslím potenciální koenergii. A teprve pomocí tady tohoto vztahu se dostanu k té potenciální energii. Tady tento vztah je instancí něčeho poměrně obecného a fundamentálního, a sice takzvané Legendrovy transformace. Tak, pojďme se teď podívat, jak celá tady tahle situace vypadá u akumulátorů kinetické energie, u zobecněné setrvačnosti. Kinetickou energii jsme si zvykli značit velkým T, a opět bude to integrál od nějakého počátečního času do T1 z okamžitého výkonu, tedy opět tady budeme mít teď vlastně jenom opisuju to, co už mám vedle, tak. A teď opět musím zapřemýšlet, jakým způsobem já se můžu s tím integrálem pohnout dál, a pro ten účel, stejně jako v předchozím případě, si zase připomenu, jak je vlastně definován prvek typu zobecněná setrvačnost. Ten nám dává vztah mezi zobecněnou hybností a zobecněnou rychlostí. Ta závislost obecně může být nějaká lineární. A opět rovnice, které definují ten prvek, mohou vypadat, že buď F je funkcí P, anebo P je funkcí F. Tak který z těchto dvou vztahů teď pro nás bude relevantní? No, abychom si vybrali, stačí si teď všimnout, že E zobecněné úsilí lze napsat jako derivaci P podle času. Tedy teď, když si vyškrtám derivaci a integraci, nebo vyruším derivaci a integraci podle času, tak já už to tady radši napíšu explicitně. Trošku místa. Budu tady mít integrál z F, co by funkce P podle P. Takže začínáme na P0, je to integrace od P0 do P1. A opět, když budeme předpokládat, že na začátku ten systém byl v klidu, že na začátku měl nulovou hybnost, tak můžeme začít integrovat od P0. No a opět, abych tady nemusel sebou táhnout ten balast v podobě indexu 1, tak horní mez bude P, a naopak si tady přeznačím tu integrační proměnou na P s vlnkou.
Tady, podobně jako v předchozím případě, význam toho integrálu je samozřejmě plocha pod grafem. To je pro nás kinetická energie, co by funkce P. Tak. Opět se můžeme podívat, jak celá tady tahle situace se zjednoduší v tom lineárním případě. V lineárním případě ten sklon grafu je dán z tohle jednoduchého vztahu, že F je rovno 1 lomeno M krát P, či případně P rovná se M krát F. Ale pro nás je samozřejmě zajímavý tady ten první vztah, stejně jako v tom nelinárním případě. Tak, takže opět sklon je 1 lomeno M. Tak. Nebo tady už jsem trošku svévolně začal předpokládat mechanickou situaci a proto jsem začal používat parametr M. Možná to ještě po sobě opravím a uvedu tady ten obecnější symbol zobecněné setrvačnosti I. Velké. Tak a opět význam kinetické energie, že je to plocha tohoto trojúhelníku. V tom lineárním případě ona se zrovna shoduje s plochou tohoto druhého trojúhelníku. Ale v nelinárním už ne. V tom nelinárním případě tohle je něco úplně jiného. A budeme to označovat jako kinetickou koenergii. Ta je funkcí zobecněné rychlosti. Tak, když si teď vyjádříme, jak budou vypadat ty rychlosti v lineárním, jak bude vypadat kinetická energie a koenergie v tom lineárním případě, tak bude to integrál od nuly do P z 1 lomeno I krát P dP, což se dá napsat jako 1 polovina z 1 lomeno I P na druhou. To je pro nás kinetická energie v lineárním případě. Ta kinetická koenergie závisí na zobecněné rychlosti, připomínám, tak se dá napsat stejným postupem jako 1 polovina I krát F na druhou. Je tedy zjevné, že to, co jsme dosud naprosto přirozeně označovali jako kinetickou energii, tedy v tom mechanickém případě výraz 1 polovina mv na druhou, že tohle ve skutečnosti, kdybychom chtěli být striktní, bychom měli nazývat jako kinetická koenergie. Pravda ale je, že v tom mechanickém světě, ryze v tom mechanickém světě, takové rozlišení skutečně význam nedávalo. Alespoň tedy, pokud zůstaneme pohybovat
s rychlostmi mnohem, mnohem menšími, než je rychlost světla. Protože jedině v tom případě, to si ještě tady ukážeme, jedině v tom případě je možno předpokládat tu lineární závislost mezi hybností a rychlostí. Tak, jestliže tady mám hybnost zase na horizontální, na vertikální, mám rychlost, už to teď napíšu v těch mechanických jednotkách, tak řekněme, že tady tohle je hodnota rychlosti světla. Tak po docela dlouhou dobu ta závislost je lineární, ale jak se začínám blížit rychlosti světla, tak se ta závislost stane nelineární. My můžeme toto vyjádřit tak, že se tady napíšeme, nebo ten vztah je známý, najdete ho v učebnicích fyziky, tak ho tady opakovat nebudem. Je to zkrátka upozornění, že pro rychlosti blížící se rychlosti světla ta závislost už není taková krásně lineární, ale obecně je nelineární. Takže ano, i v tom mechanickém světě bychom se dostali do problému, pokud bychom nerozuměli tady správně tomu rozdělení na kinetickou energii a kinetickou koenergii. Samozřejmě stejně jako v tom případě s potenciální energií můžeme také psát, že kinetická energie, která závisí na zobecněné hybnosti, se dá spočítat jako F krát P minus kinetická energie, která je funkcí rychlosti. Tak, teď s tím porozuměním, co je to energie, co je to koenergie, se můžeme pustit do další práce.